Návod na úspěch na Rádiu Z. Tipy, doporučení a rady. O zkušenosti se s vámi dělí marketingový odborník Ivo Toman, školitel a autor knižních bestsellerů a podnikatel Tomáš Kučera, lektor a autor úspěšných vzdělávacích programů. Metr od zlata. Co tím vlastně myslíme a co tím chceme právě teď říct? Velmi často lidé selhají jen kousek od svého cíle. Je to něco, co se děje už staletí, možná tisíciletí. Přitom stačí kousek, často jen malý kousek, a získáte to, co jste získat chtěli. Povíme vám jeden příběh zlatokopa Darbyho, který vyrazil do Coloráda. Prostě přijel na místo, vytyčil si území jako všichni ostatní a začal kopat krumpáčem a lopatou. Po týdnech dřiny narazil na zlatou žílu. Místo zakryl, vrátil se domů a s pomocí rodiny a sousedů koupil stroje na těžbu zlata. Vytěžil a vydělal celkem dost peněz. Narazil totiž na jeden z nejbohatších dolů v Colorádu. Ale po čase se mu zlatá žíla ztratila. Těžbu vzdal, prodal stroje vetešníkovi a vrátil se domů. Vetešník si zavolal báňského inženýra a ten zjistil, že původní majitel se spletl v takzvaně zlomových liniích. Podle jeho výpočtu byla zlatá žíla jen metr od místa, kde Darby přestal kopat. Vetešník vydělal miliony dolarů. Proč? Protože byl dost chytrý na to, aby se poradil s odborníkem předtím, než to vzdal. Darby se stal velmi bohatým člověkem v jiném oboru. Stal se pojišťovákem. Jako jeden z mála si vydělával milion dolarů každý rok. Prostě si řekl, vzdal jsem to metr od zlata, ale už nikdy se pak dál nevzdám. Když lidé budou chtít odmítat, co to je za pičovina, ještě jednou. Prostě si řekl, vzdal jsem to metr od zlata, ale už nikdy se nevzdám, když příště budou lidé odmítat moje pojištění. Dobrá, hezký příběh, ale jaký je z toho závěr? No, že potřebujete i trochu toho štěstí a pak pokoušet štěstí, pokoušet štěstí, pokoušet štěstí, pokoušet štěstí. Dobrou noc. Návod na úspěch. Magazín Rádia Z. Všechny pořady si můžete zdarma poslechnout na www.navodnauspech.cz.